A jsme tady v jedlém pralese v Ředošti, tady je v podstatě už téměř dokončená pyramida. Jo, tady vidíme, jak už kvetou pampelišky, už slyším, jak takhle po ránu už i včely. Jo, tady jsou takový fialový květiny, většinou do takových kruhových obrazců kvetou. Jo. Možná jsou slyšet ty včely. Tady zrovna jedna. V lese jsou slyšet ptáci, občas i nějaký datel nebo strakapout. No, takže tady už to takhle roste. Spousta ovocných stromků, hlavně jabloně a hrušně. Jo, tady třeba uvidíme, že už to má květy, jo, tady už to kvete, tak, tady taky, jo. No a hlavně hodně pampelišek, jak říkám, a tráva už se bude muset mezi stromama sekat, takže tak.